Zdar, zdravím vás u nového videa, společně zase s Kateřinou a s Lolou. A my jsme jako měli nějakých 5 dnů volna, tak jsme vyrazili zase na vejlet. A jelikož jsem si někdy o Vánocích pořídil knížku Alpy bez asfaltu, což je tato knížka, tak jsme si řekli, že zkusíme nějakou cestu tady na jihu, takhle na takový pěkný šotolině, co je tady za náma, a zkusíme objevovat. Knížka je výborná, je tam strašně moc cest. Na dnešek jsme si vybrali tuto cestu, která byla tak nějak jako nejblíž i republice, protože to bylo nějakých 800 kiláků, takže nějakých 8-9 hodinek jízdy. A já jsem trošku teda doufal, že dorazíme sem dřív, ale přijeli jsme sem těsně vlastně po západu sluníčka. A musím říct, že to možná byla trošku chybka. A doufali jsme, že vlastně narazíme tady na taky pěkný parkoviště, kde nikdo nebude a tak, ale trefili jsme nějaký závod motorek nebo něco, nebo sraz myslivců, nevím. Takhle vlastně nějak vypadal ten příjezd a naše první reakce, když jsme přijeli na to parkoviště. Pojďme to vzít po pořadě. Nejdřív se podíváme na začátek naší cesty a první zastávku na benzínce. Ahoj. Ein Dunk, zwei Dunk. Dundle Dunk. Danke. Ja. Bitte. Už jsi říkal, kam jedem? Nicht. Nein. Zwei. Slibuju, že na té němčině do příště zapracuju. A tady už jsme v Itálii a užíváme si parádní serpentíny směr Enego. Začni kolečko. To je šahaš, to má bradavku. To já. Bradavka a kolečka nic. To natáč. Tady jsem se marně snažil Kateřině vysvětlit, co je bradavka a co je kolečko na foťáku. To asi česnek. Za 150 metrů. Slyšela jsi, jak se jí klepe ta hlas? Taky super. Kam máme jet? Doprava. Prava. A říká to ještě ten pán. Jo. Teď odpočte vpravo. No, tady je italská party. No, tady je sešlo sukýrů, vole. To je jasný. Tam pijou krev. Viděla jsi, jak tam měla nalitou krev. Něco červeného večbánu. Abych to dovysvětlil, ty lidi vypadali fakt divně a vypadali prostě jako upíři. Nevím, jestli jste někdy byli v Itálii v takových odlehlých vesničkách, ale je to tam prostě takový trošku strašidelný. Navigace nám hlásí, že jsme dorazili do cíle. Pripojď, pojedeme do přírody, budeme tam sami. Tady to musím na chvíli stopnout. Za prvý se omlouvám za to malé sekání, které bylo na začátku, protože tady už to nestíhala závěrka a ISO. A za druhý, tohle už je to parkoviště, kde jsme měli přespat a neměl tam být v podstatě nikdo. Sázeli jsme se, jestli tam bude jedno nebo dvě auta a nakonec jich tam bylo asi tak 150 nebo 200. Budu rád, když mi někdo povíte, co to vlastně je za akci. My jsme to ještě neskoušeli googlit, je tady ten nápis, takže se na to potom musíme podívat a doufám, že to zjistíme. No nic, jedeme dál. Tady se jedou nějaký závody asi. Ale co to je? Ty krásu. Tady ani neprojedem. Pojedem se vsadit, kolik tam bude aut. Já typuju dvě. Já tři. To asi jedeme dál, ne? Podíváme se do knížky, ale my to mělo jít projít dál. A zase to umí rozjet, Italové. No ty vole, že to jsou nějaký myslivci, vole, nepopijání, všichni mají to, péra za kloboukem. O 5 hodin později. Nechali jsme myslivce pařit a vyrazili jsme kousek dál po šotolině, akorát, že se pomalinku zhoršovala a nám došel signál. No tak je právě tolik, kolik je. A to je 22.11, což znamená, že jsme na cestě už 12 hodin. A dojeli jsme asi k třetímu zákazu vjezdu a ten už porušovat nechceme, protože i podle této knížky to vypadá, že už odsud se chodí pěšky a užili jsme si podle knížky zábavnější část offroadu. Takže já to teď zábavně zkusím otočit a zase to splužíme dolů a pokusíme se najít o něco lepší, nicméně no, mysleli jsme si, že tady budeme sami a bylo tam třeba tak 500 aut. Musíme zjistit, co se tady jede za závody, protože možná jsme vyhráli, si myslím, jako orienták nějaký, ty vole, jako top. Tak to nebudem zdržovat a jedem. Jakoby já jsem si tu jízdu opravdu užíval. Myslím si, že za dne by to byla úplná paráda, ale chvílema byly dost strmý srázy hned vedle cesty a měl jsem trochu bobky, aby se to s tím Defenderem neurvalo, ale naštěstí to dobře dopadlo.
Po těch 12 hodinách jízdy na nás už padla docela krizovka, tak jsem se snažil najít nějaký pěkný místo na spaní, což se povedlo, to jste viděli teď vlastně na začátku videa, ale už mi z toho trošku hrabalo. Neměli jsme signál, což jako jsme věděli, že nebudeme mít signál, ale já jsem myslel, že se mi stáhnou mapy do telefonu, mapy.cz a nějakým způsobem prostě to nefunguje, tak nevím. Ale naštěstí jsem zjistil, že Defík má v sobě mapy a on má hlavně simku a nechápu, jak to dělá, ale celou dobu má 4G signál, na který já se nemůžu připojit, ale naštěstí on vlastně bere ty mapy. Takže jsme tak nějak jako ještě s pomocí té knížky nějak vysoudili, kde jsme. Vyrazili jsme touto cestou, která je tady za mnou, a někdy před půlnocí jsme objevili tady toto parádní místečko na spaní a to už jako bylo super, takže jsme to zakempili. Já jsem si dal ještě pár vlastně nočních fotek, dal jsem si 2-3 fotky auta tady takhle u toho lesíka a vyfotil jsem si Mléčnou dráhu, nevím, jestli se to povedlo, a šli jsme chrnět. No a teď jsme se probudili tady do toho krásného dne a já nevím, teď kolem 10. hodiny, protože jsme spali fakt dlouho. A je tady strašný vedro a už máme za sebou kavčo, nějakou snídani, takže to teď pobalíme. A na základě vlastně té knížky, já jsem si tam přečet, že v Itálii, když máte takovouhle šotolinovou cestu a na začátku té cesty není zákaz vjezdu, tak se na ní můžete vydat. Což jako není jako u nás, protože u nás je to vrchol buzerace s prominutím a když máte lesní cestu, tak po ní nemůžete jakoby jet, což je velká škoda, ale tady to je jinak, takže my vlastně tím, že teďkon tohle víme, tak si už nebudeme bát hledat trošičku i jiný místa a asi už ani nepojedeme podle té knížky, ale dneska budeme trošku dál objevovat a uvidíme, kam se dostaneme. Jinak já jsem ještě vlastně na základě předchozí zkušenosti z Dánska trošičku potunil uspořádání auta, ale k tomu se asi dostanu, až to někde ještě líp jako vybalím a až někde budem třeba díl a bude hezčí světlo, tak vám ukážu, jak jsem to tady všechno vymyslel. Nicméně největší upgrade teďkon je, viděl jsem to i u JDho a mi to z začátku přišlo blbý si brát jakoby kloboučky na cestu, ale musím říct, že po každý jako dělat ten aeropress, ze kterého vlastně já si udělám jenom jeden hrníček, pak musím dělat druhý hrníček a furt pohřívat tu vodu, tak mě to nebavilo, tak jsem teďkon prostě tady vzal Nespresso a Ecoflow a děláme si kloboučky, takže jsme už překafovaný, nastřelený a my to teďkon zbalíme a teda vyrazíme někam dál a uvidíme, no, kam nás cesty a kola zanesou. A jak už tomu tak bývá, tak jsme vyrazili a jeli a jeli a nezastavovali a dojeli jsme až vlastně do Dolomit, protože taková klasika, vždycky někam takhle jedete, vidíte něco pěkného a říkáte si, tyva, tady to je pěkný, tady by se třeba hezky kempovalo a tak, ale tamhle za tou zatáčkou by to mohlo být ještě o něco lepší, tak jedete a najednou prostě zjistíte, že řídíte třeba 2 hodiny. Takže my jsme vlastně z toho místa dojeli až do Dolomit, konkrétně do Passo Gio. Tam jsme našli parádní místo na parkování, vlastně přímo pod tím sedlem. Bylo tam ještě pár obytňáků, parkovalo se úplně v pohodě, mohli jsme tam zůstat a Kateřina udělala něco dobrýho k jídlu. Kateřina, co děláš? Šlechtu. Těstoviny. Těstoviny? Show me, to už to je, jo? Jsem sama udělala. Hustý. To zavrtulkovala. Těstoviny byly výborný, co vám budu povídat. My jsme se pořádně nabaštili, pak jsme trošku zevlovali. Já jsem teda u toho zapomněl natočit, jak to tam vypadá a dělat jakýkoliv vlog. A pak jsme se teda vydali rovnou na západ sluníčka. Surikata. Surikata. Tak jo, no. Kam jdem? Nevím, jak se to jmenuje. Di Passo di Gia. Gia. Yeah. Že to umí. Tak to už je taková klasika. Mrak Kurvič se objevil na obloze, takže my to pomalinku balíme. Už se dělá stejně takový opar a chcem vlastně dojít ještě za světla k autu, protože to je poměrně ještě docela kousek tam dorazit. Ale nějaký fotky se povedly, si myslím. Lola si to taky užila, docela doslova bych řekl. A teď už teda jenom dojít do auta, udělat ještě něco dobrýho. Asi dáme sprchu, ohřejeme vodu, dáme jí do té sprchy a normálně se dneska osprchujeme, protože už by to chtělo. Co jsme taky olepený, klasika, znáte to.
a pokračujeme dál. Vidíme, jaká bude noc. Koukal jsem, že vedle nás zaparkoval ještě někdo, tak snad nás to nebude moc. A ráno potom uvidíme. Vůbec se nám vlastně odsud nechce, ale zase být tady dva dny asi nedává úplně smysl. Sprcha opravdu bodla, pak jsme si udělali dobrou večeři, italský salámy a Lola úplně odpadla. Nezajímal jí ani párek, který měla vedle hlavy a byla prostě úplně mrtvá po tom dnešku. Ráno na Passaggio bylo úplně skvělý. Sice jsme nestihli klasický východ, protože se nám nechtělo stávat a užívali jsme si to, že nás vlastně probouzelo sluníčko a teplo ve stanu a vůbec se nám o tamtud nechtělo. Tady z toho nemáme moc záběrů, protože jsme většinu dne trávili za volantem, jelikož jsme projeli Dolomity a na konci Dolomit jsme si řekli, že to asi natáhneme až do Rakouska. A dojeli jsme na moje oblíbené místo Loser, což je taková vlastně vyhlídková panoráma štráse, za kterou si zaplatíte nějakých 12 euro tuším a můžete nahoře dokonce zůstat za další příplatek asi 15 euro jakoby za jednu noc. Takže dohromady vás to vyjde nějakých 30 euro, ale ty výhledy stojí za to a jak vidíte, tak ten vzduch tam opravdu je skvělý, jelikož to na Lolu opět přišlo. Polízej mi to koleno. Jaký to hlásí parametry? ISO 8000. Závěrka 60. 100. Jo, to. On ten vzduch ale nemá vliv jenom na Lolu, ale evidentně i na nás, protože se to projevuje takovou lehkou demencí, bych řekl. Jak se to jmenuje? Pene a la... Nevím, kde jsme. Loser. Loser. Dobře. Jako Loser. Mile mě překvapilo, že tady byly jenom další dvě auta a ty byly taky z Čech na tu přespávačku, takže tam byl krásný klídek a my jsme vlastně ten Loser využili jenom na přespání, ani jsme moc nefotili a ráno jsme vyrazili dál. Než se ale podíváme kam, tak vám něco řeknu tomu Loseru. Takže když budete chtít na Loser, tak musíte dole, tady v tomto automatu, si vyjet lísteček, stojí to 12 euro, dá se platit kartou. Vejš, potom když budete pokračovat na kopec, tak tam je turniket. Tam strčíte ten lísteček, ono vám ho to sežere, pustí vás to nahoru a když tam budete spát, tak druhý den ráno pravděpodobně najdete ještě lísteček za oknem a budete platit dalších 15 euro jakoby za přespání. Nicméně, že dohromady to je nějakých, dejme tomu kolik, 30 euro, jo, protože tam se platí ještě nějaký poplatek za člověka. Ale je to fakt super a je to úplně v pohodě a vlastně, když potom pojedete dolů, tak zase přijedete k těm turniketům a tam se vám už potom sama otevře brána a nemusíte se ničeho bát. Takže to je taková oficiální přespávačka tady na Loseru. Jak se ti tam líbilo? No a my od toho turniketu vyrazili směr Wolfgangse, což je zhruba půl hodinky právě od toho Loseru. A je to takovýhle krásný jezero, úplně krásná teplá voda, fakt super. A navíc můžete vlastně zaparkovat přímo takhle u té vody, stojí to asi 4,5 eura na den tuším. Bohužel se tady nedá spát, ale já jsem normálně roztáhl markízu, udělali jsme se tam v oběd, skvělej prostě camping a coping a fakt jsme si to užili, takže tohle místo rozhodně doporučuji. Když už jsme byli spálený jak papriky, tak jsme potom vyrazili dál. Já jsem na Park Fortnite našel takovýhle parádní místo. Sice se zase musí platit nějakých 8 euro za vstup na tuhle cestu, ale touhle cestou potom dojedete až na takovýhle krásný místečko, kde v podstatě ta cesta končí, odsud se potom chodí na hajky, ale co jsme si tak jako přečetli, tak nebyl problém tady přespat. Nechali jsme tady teda auto, rozdělali jsme markízu, stan, udělali jsme si něco dobrýho k jídlu a vlastně si už jenom užívali ty výhledy, pasoucí se krávy kolem dokola. A naštěstí vy jste to takovým ostatým drátem a ty krávy se k vám nedostanou, ale chodí kolem vás. Hodně je zajímala Lola, to se vždycky zastavili a koukali na ní a chtěli si jakoby povídat. No a my jsme už pak čekali jenom na ten západ, jestli bude nějaký hezký a co se bude dít dál. Krapec jsme se zakecali a nejenom s krávama, ale i mezi sebou a najednou jsme zjistili, že už je západ sluníčka, že nemáme čas někam doběhnout s foťákama. Tak jsme vzali aspoň drony a trošku jsme to prozkoumali dronama a já jsem objevil tenhle ten výhled. Tam jsme se chtěli vydat brzo ráno na východ sluníčka, jenže co čert nechtěl. Země asi vloger nebude. Dneska už máme nevím kolikátej den, ale máme za sebou čtvrtou noc a vlastně balíme, pomalinku jedeme domů. Ale nebojte, ještě popíšu. Tady to je nepříjemný. Ještě popíšu vlastně, co se dělo. Bohužel nám nevyšly dvě věci, respektive byli jsme z toho strašně nadšení, říkali jsme, jak je to strašně boží, šli jsme spát a někdy kolem půlnoci začal foukat vítr a já jsem musel vyběhnout a složit markízu, protože jsem se bál, aby to neodfouklo.
No a někdy kolem 1:30 ráno přišel obrovský vítr, ale jakože fakt takovej, co jsem ještě ve stanu ani možná mimo stan nezažil. Takže jsme se probudili, opřeli jsme se o jednu stranu toho stanu, aby to nedostávalo takový štorci od toho větru, a půl hodiny jsme prostě čekali, než to přejde. Přehnala se přes nás i bouřka a tak, tak to byl takovej docela zážitek, ale to k tomu patří. Naštěstí všechno jako vydrželo, jako velký palec nahoru stanu, že je prostě takovýhle vítr dál, protože to bylo fakt jako hodně. No a ráno jsme chtěli na východ, ale bohužel, jak se sem přihnali ty mraky a tak jsme se na to opět vyprdli, takže jsme zase spali asi tak do 8, do 9, do rána. A teď už jsme to složili a pravděpodobně pojedeme domů. No, nicméně, strašně nás překvapili, jak vlastně Dolomity, tak tady Rakousko. Nějak prostě já jsem žil v tom, že vždycky v létě to tady je na prd a že tady bude hodně lidí. Ale není to úplně pravda, nebo aspoň já nevím, jestli jsme trefili nějaký dobrý termín nebo něco takového, ale v pohodě se dalo zaparkovat, v pohodě prostě se dalo najít místo na přespání a fakt nás to tady jako bavilo a bylo to super. Dali jsme si zase takový dovolenkový vibe. Já si užívám to, že vlastně mě ráno probouzí sluníčko a teplo v tom stanu a že nemusím vstávat na nějaký ty východy, i když samozřejmě párkrát mě to trošku zamrzelo. Ale to si dáme někdy jindy. A za nás s Kateřinou, víš, Kateřino? Asi můžeme jenom doporučit. Byli jsme tady 4 noci, nespali jsme ani jedno v hotelu. Co si prožerete, to si zaplatíte a můžete zase frčet domů. Takže za nás dobrý. Já doufám, že vás na ten vlog bavil a že vás neuspával jako tady Lolu. Taky je to můj první vlog, kdy jsem zkoušel takovýhle voiceover, protože jsem musel dohnat záběry, který jsem prostě nezlát natočit nebo namluvit. Tak doufám, že to všechno bylo v pohodě a to je asi tak všechno. Vidíme se u dalšího videa. Čau. Thank you.